náběru. Josh Howard, ten měl výborný úvod sezóny, ale v těžném kýdem sestavě jakoby se stále trochu hledá. Dirk Nowitzki střílel v časové tísni. Kidd velmi dobře odhadl tu přihrávku. Vypíchl míč, ale vypadá to, že skutečně budou pokračovat hosté. Jason Kidd asi rozhodčí nepřemluví. Kidd byl pochopitelně vytradován do New Jersey za Devina Harrise. To byla ta hlavní výměna, když tam figurovali další hráči. Mimochodem Devin Harris se zatím vede velmi slušně v Rosinec. 4-2 vedou hosté pokusy Tonyho Parkera. Zatím v letošní sezóně dvakrát vyhráli Spurs. Vzájemné zápasy jednou Dallas, hraje se tedy už naposledy čtvrté vzájemné utkání mezi oběma týmy. Zatím platila výhoda domácího prostředí. Dallas v úvodu sezóny porazil celkem výrazně San Antonio rozdílem 13 bodů, pak dvakrát těsně vyhráli doma San Antonio Spurs. Tohle jsou čísla před tradem Jasona Kidda a Tony, kde se zvýšila útočná potence. Dallasu to v každém případě hraje se rychleji dopředu. Kidd součástí tisko týmu, svůj styl. Teď právě ho vidíte, to, co Dallas až tak nehrál v poslední době, tedy snahu, velmi častou snahu o rychlý protiútok, to Kidd určitě přinesl do svého týmu. Kidd bude střílet šestky Josh Howard, takže možná je chvíle skutečně se ještě malinko podívat na tu dost neuvěřitelnou bilanci Dallasu, který je tedy sedmý na západě s celkovou bilancí 44-25. Spoléhal na to, že devítinásobný All-Star Jason Kidd pomůže právě proti těm nejlepším týmům velmi napité západní konference, ale Mavericks mají bilanci od jeho příchodu 9-0 proti týmům, které mají bilanci pod 50% a poráží je v průměru téměř po 20 bodů. Jsou to opravdové výprasky, co předváděli třeba v minulém týdnu Mavericks proti týmům, těm slabším týmům východu. Ale proti týmům na playoff pozicích má Dallas bilanci 0-7. Tohle byla parádní spolupráce, ale Nowitzki s Dempierem se stihli vrátit včas pod koš a nemíš vypíchnout. Ani jednou ze sedmi zápasů tedy Dallas neporazil tým, který je na playoff pozicích, který se stavě, a byly to velmi těsné ponášky většinou. Pětkrát z těch sedmi případů to bylo vlastně do šesti bodů ten rozdíl, takže chybí málo Dallasu, ale něco prostě zkrátka a dobře chybí. A třeba to je i větší útočná potence Jasona Kidda, protože tomu se střelecky moc nedaří, on na ně v New Jersey neměl nějak osobnou úspěšnost, střel by to ani zdaleka. To není úplně jeho parketa, ale týmy proti Dallasu teď skutečně jednou odstupují, vypomáhají na Nowitzkiho, Howarda, kteří to mají těžší. A vzhledem tomu, že v sestavě základní Dallasu je i další hráč, který není nebezpečný příliš v ofenzivě, a to samozřejmě mluvím o Ericu Dempierovi, že to je spíše obranář, tak má Dallas s tím velké problémy. Má i problémy s obranou rychlých středních rozehrávačů, protože to také už není Kiddova parketa, je býval vynikajícím obráncem. Tady se díváte na rozdíl mezi tím, jak hrají San Antonio Spurs venku a doma. K tomu určitě stálo za to také ztratit slovo, že oba dva týmy, jak San Antonio, tak Dallas, letos hrají nepoměrně lépe doma než venku. Ten rozdíl je obrovský u obou týmů. Ale jen dopovím, že Jason Kidd už v téhle fázi kariéry má skutečně s hráči typu Tonyho Parkera dost velké problémy v obraně. Brání naopak výborně vyšší hráče, takže spíše Dallas musí tu sestavu kombinovat v obraně, tedy brání středního rozehrávače, hráče jako je Jason Terry a tak dále.